Jelikož moje světla jsou úplně v top stavu, krásným, jo, jsou úplně průhledný, dobře. Jo. Tak se pokouším o nějakou jako renovaci, rozleštění nebo něco takového. Tady je vole vybavení profesionální. Na čem drží světlo? Tady na těch dvou bazmecích. A ještě tady na jednom, jsou to 20 Torxy, myslím. Pak ještě tady zhodím blinka do hajzlu. A ještě tady je takhle zalezlej jeden, co není vidět. Jo. Skovanej. Ty moje světla jakož byly dost jako značně dojebaný. No teďka, když jsem to prostě rozleštěl, jo, tak tady jsou furt jako vidět, no já nevím, jestli to bude vidět na tom, že tam jsou prostě furt takový jako mini prasklinky, ale to je už prostě úplně skrz jakoby ten plast, jo, takže to vole, kdybych chtěl rozleštit, tak musím vyměnit celý ten plastový kryt. A jelikož byly dost jako v hajzlu, tak jsem začal 320, myslím. Pak jsem vzal nějaký 6 kilo. 12 stovku. A to už jsem pak bral pod vodou 15 stovkou. Takže 15 stovkou pod vodou a potom ještě 3 tisícovkou pod vodou. Protože byly fakt jako dost zajebaný, no. Potom, až jsem to měl hotový, tak jsem to přejel prostě leštícím tím kotoučem, má na vrtačce s nějakou leštící pastou. A pak, aby se to znova prostě nějak nedojebalo nebo nezašlo ty světla, tak jsem to přestříkal lakem, nebo lakem, vole, zatmavovacím sprejem prostě. Takže to zatmavil trochu, tady to se celkem povedlo, tady to jsem úplně dojebal, protože je to zatmavený víc, jak tady to. Ale tohle světlo je taky víc v hajzlu a je víc popraskaný, takže to asi půjde celý do hajzlu. Protože tady jsou fakt praskliny jak úplně nejvíc, moc, úplně skrz. Víš co? Tady to je úplně krásný, jo? To jako na té fotce jsem dělal prostě předtím a potom, tak to fakt vypadalo úplně hezky tady to. Tady to je jako, jako méně povedený, no. Až to teda uděláte, tak přesto prostě natáhněte nějakou folii, jako průhlednou, nebo taky zatmalovací, nebo sprejem, prostě lakem ve spreji to vzít. Aby se to nějak ochránilo a vydrželo to díl.